Takže čus lidi, vítám vás u dnešního videa z Mad Maxe a z minule jsme se dostali sem a máme to tady projet a auto se tu ovládá dost divně a těžce, takže sorry za moje řidičské schopnosti, ale Mad Maxovi ještě nejsem tak zvyklý řídit a je to kurva. A tohle je to, co vybuchuje, takže bych to měl obět. Řídí si tady fakt hrozně. A nevím, čím to je. A tady někde to mám projet, ale jako fakt rychle, protože se to začne houpat a nebo do toho tak ho nasekám. No, oprav to. Dobrý, oprav to. A já tady zatím můžu říct, že nevím. Že doufám, že to opraví co nejrychlejší. A ještě tam bude pak ten body kit a to jako se těším. Jaký tam... Hej lidi, já jsem retardovaný. Sotva mi to tady ten týpek opraví a hned najedu do výbušniny. Jsem úplně jako strašně retardovaný. A do hajzlu. Já jsem debil. Ty vole. No nic, tady se na chvíli zastavím a ty mi to oprav. Já jsem strašný v tom jako řízení a tak. Takže tak no. A za jak dlouho tam ještě budem, tyjo? Ještě chvíli. To už jsme zatím projeli. Zajímalo by mě, co tam utahuje. Napište mi, když tak lidi do komentářů, jak jste se vůbec dneska měli. Já třeba jsem měl dost dobrý den, až teda na tady to řízení. Jinak jsem se měl dost dobře celý den. A teď mi svítí do ksichtu slunko, takže jo. There, our prize, right for the taking. Go quickly. Only way to get up there. Jo, a tady jsou ty těla těch aut. Počkej, a tady nějaký vypadá jako... Get the car in place down here. I'll lower the body onto it. Yes. Nevím, jaký si vyberu nakonec. Something here. Nic nevidím, za to jsem rád, protože vím, že tady byly nějaký strašidelné věci, nebo co. Maybe I could zip down this. Tak. Furt tady někdo pochoduje, něco takového divného. Baterka. Still works too. Tak. Hej, ale tohle je už fakt moc, jak tady všichni probíhají a tak. To mě už jako sere. Dobrý. A teď si jdem brát jaký auto chcem. Takže máme tady nějaký závodní, to se mi moc nelíbí. Máme tady starýho Mustanga, kterýho si nejspíš vezmu, protože je dost pěkný. Máme tady nějaký jiný auto, takovýhle auto a tohle. A já si myslím,
že bychom mohli vzít buď tohle, nebo tohle. Takže Mustanga, anebo tady to auto, tady to tělíčko toho auta, který vypadá docela dobře. Já jsem pro Mustanga. Moje věc je prostě Mustang. Mustangy mám nejradši, takže... No, kdyby tam bylo tělo Dodge Chargera z 70, jo, tak... Jako, to bych si vzal radši, že? Ale... Když to není... Ty teď chcípni a já si vezmu tvůj meč. Teda meč, ty ten muž. To vlastně stačí tady, abyste to vyhráli, tak stačí klikat levý, pravý. A prostě to vyhrajete. Takhle klikejte mezi levým a pravým a máte úplně všechno. Prostě vykylíte bandu týpků s všelijakýma zbraněmi. Tak. A tohle bylo všechno. Takže já si tady ještě vezmu tohle. Oni po mně házeli nějaký vymuštění, takže... Halo, rychle. Dobrý. A schody. Může břík teda. Si jedem v našem Mustangu. Aha, já si neuvědomil, že máme náboje v té zbraní a já jsem je zastřelil. Takhle to je úplně mega nejlepší. Prostě si zamířit a střelit je do nádrže. To je prostě nejúčinnější věc, která prostě je. Dobrý. A tady to auto, který už má jakože tělo, tak se ovládá o dost líp. Je to dost jináčí než ta bugina předtím. A takový skok, který... Tohle je... Ty vole. Dobře. Tak to fixni, no. Nevím. S mým řízením tady budem 45% času strávíme nad tím, že tady budu stát a čekat, než mi tady ten týpek prostě spraví auto, takže tak. Už to vypadá, že můžeme zajet do té své dílny, nebo jak to je. Aha. Tak to jsem jinak dobrý řidič, hej. Stanty. Hej. Jenom já jsem tak blbý řidič na to, abych tady přejel tady tu ty vole skálu, nebo co to je. Co? Já to ani nechápu, jak to, že jsem se prostě nerozbil. To je ten pejsek.
čau. Chudák, já jsem ještě neudělal jasnou. Ach jo. Natáčíme tak 10 minut, takže si myslím, že bychom mohli startnout tady tu misi a ještě udělat tu jednu. Když tak to stopneme jak minulým dílem. Help me gather all this scrap. Fashion a harpoon. With the harpoon set, we'll gain entry into many sealed places. It may also prove to be useful in battle. How so? Máme si brát všechny součástky, které tady má na zemi, takže nevím, no co. So, we got all we need? Just junk and parts. Yeah, but the jag tip, it's not here. Hej, tohle je ale už všechno. Ty vole, co ještě chce? Tady nic jiného není. Ještě vedlejší místnost, nebo co tam potřebujeme, prostě tam něco potřebujeme. Takže... tak. Dobrý, máme to. Jo, tohle jsme potřebovali. If the hunchback delivers. Parkour tady trvá. I když tak sorry, jestli bych tady v tom díle nějak moc nemluvil, já mám sice dobrou náladu, ale nic moc se mi nechce dělat, takže jsem líný, takže dokopal jsem se vlastně k natočení tady tomu videu, jenom díky tomu, že se mnou hoši nechtěli hrát, protože já chci vědět, jak vypadají tady ty, a nic, zatím musíme dát tady ten. Mě by zajímalo, jak vypadají ty další věci na tunění, takže tak. We just get him. It'll be easy with a harpoon. Yes, but first, Scrotus war boys are out there. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the magnum opus. All right, let's do it. See those metal monsters? Scrotus war boys put them up to mark their turf. Bring them down for good. Ramming could damage our front, but it should work. Tak, a Scrapstone. Ty další. Nice, tady nějaký jump. Vypadalo to, jak kdyby mě něco odlítlo od toho, nebo z toho auta. Já se asi bavím, proč jdu tady, když ten můžu tady má. A jo, já řidič. Another vulgar monument to the car defiance. Tear it down. Bychom měli další scrap. A poslední tady ta věc, která... nevím co. Která nám dá
ještě dalších 12 scrapů na to, aby jsme mohli vytunit tady to auto. Jupi. Better use the harpoon for this. Se nás to naklonilo. Rhoda's camp lay before us. At our mercy. No. Scout it out. Oh, yes. To see if there's nasty surprises and wait for the righteous. Někdo píše na Discordu. Oh. Tak, už natáčíme tak 15 minutek, takže What's the purpose of these camps? nevím, přemýšlím, ale Pumped from the very ground. asi dojedeme na tady tu horu, podíváme se na cutscénu, jestli tam nějaká je, teď nevím. A končíme tohle videjko. Zase uprostřed mise, jak to děláme já nejradši. Let's see. Warcrier. Gates defended. Snot front. Sniper, nějaký That's těžkoděnec, nebo co to bylo. Tak. What'd your spy say? Camp is light defenses. I'll deal with Máme it nasednout before do entering. auta Yes. a jet tam. Yes. Nothing our sweet man. No, takže cannot handle. já to vidím tak, že to tady utnem. A... O ne. Zkrátka. It needs repairs now. Tak tady zůstaneme asi ukrytí. A nebo tam vyjedem ještě jednou. A na začátek příštího dílu tam asi skočíme, jestli to vyjedem, jo to dáš, ne, nedáš, dobrý. Kašlu na to. They've spotted us now. Aha, sniper. This gotta be quick. Sniper po nás střílí, po mém autě. Hajzl jeden. Já jsem si vybral asi dost blbou cestu, že? Vy si asi říkáte, proč jste normálně neobjel, když to prostě šlo, že? Řekněme, že jsem idiot. A tady to necháme do příště. Já vám děkuji za sledování tohoto auta. Tyjo, já jsem taky auto. Tohoto videa. A jo. Nezapomněte lajkovat, sdílet, odebírat. A uvidíme se u další videa. Tak se zatím mějte. Čau.